Ještě vínko nevykyslo, chlapci, i mého. Ještě vínko nevykyslo, chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Šampiony, počkej. Šampiony. Je to vidět trochu? Nebo jak ti to mám natočit? V obědě si dám jedno pivo, musí dvě hodiny natáhnout nohy a pak začne něco dělat. Ještě jednou já vás tady jménem výstavního výboru všechny srdečně zdravím. Zdravím tady pana senátora nebo zástupce pana senátora. Zdravím tady naši paní starostku obce. Za příspění obce se, za finanční příspění obce se tato výstava taky realizuje. Ještě jednou jí děkuji a já vás tady ještě jednou všechny zdravím. Takže podle katalogu je vítěz od Rudy vesnici Výlej, pěstitel Maňák Stanislav, toho jsem tu viděl. Prosím pana Staně Maňáka, ať si jde přes cenu. Pan Maňák Stanislav. To bude v Blesku, bude v novinách. Děkuju. Další vítězem od Rudy Riesling Vlašský je výrobce Hanák František. Vítěz od Rudy Riesling Vlašský Hanák. Dalším vítězem od Rudy je, tady padla i pusa dokonce starosti. Dobře, jdu. Kdo mu chce dát ještě pusu, můžete. Další vítěz od Rudy je, teďka zelené, je Kik Petr Hrušován. Jsou to vina, kterýma spolupracujeme už roky, který tady často vítězí, blahopřeje. Staněk a Klaška z Tvarožné, Lukáš Damborský, tady přinesl od kamaráda, který vítězí v odrůdě Najburské, blahopřeji. Dalším vítězem v odrůdě Miller Turgau je zajecký výrobce Latin Pavel. Dalším vítězem v odrůdě Pálava je Bařina Libor z Vrbice. Bařina Libor z Vrbice. Dalším vítězem, a to v odrůdě Riesling Greensk, vinařství Václav Hustopeč, vinařství Nasrety. Je to zrovna majitel tady krásného sklepa, takového krásného přebírá techno za vinařství Nasrety v odrůdě Sauvignon. Dalším vítězem v odrůdě Tlín je studená Denisa Milovic.
Gratulace, velká. Odrůda Drami. Odrůda Hiberna. Naším vítězem v odrůdě Mouškát Moravský vinařství Vajbar. Není tady nikdo, ještě se nikdo nepřihlásil. Zaslechl jsem, že je tady zástupce vinařství Zborovský z Velkých Pavlovic. Přebere si cenu. Vinařství Zborovský. Odrůda vítěz v odrůdě Sivanské zelené. Směs červené, je tady vítěz v odrůdě směs červená, je Kokrda Jiří ze Zajíčí. Kokrda Jiří v odrůdě směs červená. Gratulujem. Další vítěz. Odrůdě Modrý Portugal je Kučera Josef Zesit zrušován. Přebírat Vařina Pice Zweigl Treve. Dalším vítězem v odrůdě Cabernet Moravia je Svoboda Jan ze Šakvic. Svoboda Jan ze Šakvic, to je syn? To je stric, aha. Cabernet Moravia, Svoboda Jan ze Šakvic. Dalším vítězem Cabernet Sauvignon je Pura Vida ze Zaječí. Don Felder Strach Lubomír Hustopeče. Blahopřejem. Dalším vítězem v odrůdě Svatovavinecké Hanák František ze Zaječí. Šampion výstavy je nejvýše hodnocené bílé víno. Je to odrůda Chardonnay, pěstitele Kubík Jan z Hrušovan. Šampion bílých vínek odrůda Chardonnay, Kubík Jan z Hrušovan. Je to opět se spolu družebního Hrušovan. Červené víno je vzorek nebo odrůda Frankovská vinařství na Srety. Vychází technologii na Finastretti, si přebra cenu za šampiona červený mír, což je odrůda Frankovka. Přichází o dva, který se počítají na výrobě tohoto vzorku. Blahopřejem. Výrobci, je to roce pozdní sběr ze svatovavřeneckého výrobce Pavlica Jan mladší. Roce z odrůdy svatovavřenecké. Letos není přítomen, je tady jeho ten, který předá cenu pana senátora Hajdy. Cena pana senátora Hajdy je za nejvýše hodnocenou kolekci, kterou získalo letos vinařství Nosrety Zaječí. Nejvýše hodnocená kolekce. Je to Rulanda Bílá, Vetinské zelené, Sauvignon, Frankovka, bodový průměr 90 bodů. Tuto cenu vyhrává za vzorek Cabernet Moravia zajecký pěstitel Kadlec Jaroslav. Cena starosti obce, přichází pan Kadlec Jaroslav do Zaječí. Cenu předává sama paní starostka, cena starosti obce. Jo. To je šerte, to je žerte. A bude zulíbaná dneska paní starostka. Já vám děkuju za to, za všechno. Já vám přeju dnešní den v krásném prostředí, tak krásný den, abyste se mohli ještě věnovat
ochutnávce degustací. Přeju vám hodně krásných zážitků. Musím vám ještě říct, že letošní ročník je natolik výjimečný, co se týče vyzrálosti a kvalitu vín, že na tento den budete dlouho vzpomínat a troufám si říct, že si odnesete krásné vzpomínky, krásnou pohodu. Znovu vám všechno ještě jednou přeju a přeju vám náhodně zdraví. A se vám daří a děkuji za účast, děkuji sponzorům, děkuji všem, kteří se podíleli a teď výstavě Božku. Pavelové vzpomíná na nebožku, mládenec miluje aspoň trošku. Pavelové vzpomíná na nebožku, Pavelové vzpomíná na nebožku.